Guten Abend, meine Damen und Herren, liebe Gäste. Ich freue mich sehr, dass wir hier heute das Theaterstück Die Geschichte eines Buches vorstellen werden. Es ist eine Produktion des Jüdischen Zentrums für jüdische Kultur in Brünn. Vielleicht zu einer besseren Orientierung. Brünn ist die zweitgrößte tschechische Stadt. Diese Stadt findet man in Südmähren, so kennt man die Gegend. Und in dieser Stadt gab es bis zum Zweiten Weltkrieg eine große jüdische Gemeinde. Die Geschichte eines Buches basiert auf einer wahren Geschichte, auf der Geschichte der Familie Strach oder auch auf Tschechisch Strach. Und es ist ein Teil eines Projektes, das die Bibliothek der verlorenen Hoffnungen heißt. Und ich möchte jetzt den Rabbiner der jüdischen Gemeinde in Brünn bitten, Ihnen einige Worte zu diesem Projekt und zu der Vorstellung zu sagen. Herr Klimt spricht nicht Deutsch, er wird Englisch sprechen, aber ich glaube, wir werden das alle verstehen. Und ich übergebe jetzt das Wort an Herrn Stepan Menashe-Kliment. Good evening. First of all, thank you for inviting us to this wonderful festival and this wonderful event. It's a great pleasure to be here in this beautiful city, and the theater play which you are about to see is a part of a bigger story that started in the Second World War when Nazis started persecuting the Jewish community of Czech lands in 1941. They, of course, started right after the occupation in 1939, but in 1941, deportations of Czech Jews started. Most of the Czech Jews were first deported to Theresienstadt, or in Czech Terezín, which was a transit camp. Nazis called it ghetto. And from there, majority of people were further deported to extermination camps where vast majority of them were murdered. What was kind of really exceptional in that Czech Jewish story was that Nazis, for some reason that we are not really clear about, collected liturgical books, but not only liturgical books, but more broadly Judaicas. There was a very large collection of Judaicas that were left in Prague, were brought to Prague. Anything you can imagine. So besides looting of the Jewish property, as it happened in many places, there was this unusual effort that Nazis made actually through the Jewish community, that they collected Judaicas from all over the country, including Jewish books. So that's one thing. That was one part of a very large collection that was left after the war in Prague. And then people who were deported, Jewish people who were deported to the Theresienstadt ghetto, they actually were allowed to bring around 50 kilos of their personal belongings. Theresienstadt wasn't an extermination camp. It was a forced labor camp. It was a ghetto. It was a transit camp on the way to the extermination camps. So people still could bring some of their property, personal belongings to that ghetto. And once they died in a Terezín, because there were tens of thousands of people who died in Terezín because of starvation and mistreatment and so on, or when people were deported to the extermination camp, those things that people brought were left in Terezín. And for some reason, which actually, again, is not really clear, Jewish prisoners of the ghetto were permitted to create something which was called Theresienstadt Library. Those books that were left behind people
were actually brought, were collected, and were put on a side, and were preserved. One of the people who were deported from Brno, Brünn in German, the town that we came from, visiting from. One of the people who were deported was Cornelius Strach. He brought Machzor. Machzor means a festive Buch, prayer book, and he signed it. It was for high holidays. He signed in Theresienstadt that book with his name, with his address in Brno, and he also made few personal notes, marks in the book. Later on, he was deported to Auschwitz, where he was murdered, and he didn't survive the war. Nevertheless, his son, Eric, managed to emigrate from Brno before the war. He studied medicine in France, and when the war started, he was actually able to get to Britain to join the Czechoslovak exile army and to work as a doctor, a military doctor in the army. He survived the war. He had family, and he even came back for a brief period from Britain to post-war Czechoslovakia, but then left and lived until when he passed away in Britain. So that's one thing, the personal story, the big story of the books, the personal story. After the Second World War, those books, and now we are talking about tens of thousands of books, were actually either left in Prague or were brought from Theresienstadt to Prague. After the war, the Jewish community of Prague suddenly had a huge storage, a huge pile of tens of thousands of books. Some of the books were distributed throughout the remaining Jewish communities. The Czech Republic has 9 Jewish communities. After the war, there were slightly more. And those communities were using those books for the prayer services. Those were prayer books, they were using them. And, but most of the books were left in Prague and were not really touched, were just left there. In a very large part of those books was in Jerusalem synagogue in Prague, which is a very large synagogue, has a big storage on the side. And around 5 years ago, there was a person who was praying on high holidays from one of the books, and he realized he's looking at the name Cornelius Strach. And his friend that lives in Belgium, actually, is named Strach, so he thought this is such an unusual name. I said in Czech, Strach, in German. So he felt like this is very unusual. We need to connect, maybe there is some kind of connection. And it turned out that really the family of this Cornelius Strach lives in Britain, as I already explained. And the connection was made, and the book was actually given back to the family. The family, Angela Strach, the granddaughter of Cornelius, came to Prague, picked up the book, and it was very emotional, of course, for the family. The only thing that they have after their murdered grandfather, they died in Auschwitz. And she wrote a story of her family. And then, again, this personal story gets mixed with the big story. In Czech Republic, we decided to take a better look at those books that are there. The remaining books, nowadays there is still around 13,000 books that are still there, that are still preserved, that still exist at that one collection. This collection was transferred to Brno, where in my community, in our community, we expressed a will to take care of those books and to preserve them and present them to public. So we brought over 13,000 books, and we learned about the story of Cornelius Strach. And we invited the Strach family to Brno for the cultural festival of Jewish culture, which is called ŠTETL Fest. And they prepared this wonderful theater play
about the whole big story. And the family came, and they kind of brought the original book with them. It was a very emotional moment. Just few words at the end. I don't want to drag too long. In the Jewish community of Brünn, we did a research. The books are in a safe place. We have a good archive of them. We make a pilot project about how to work with those books. And on the research that we did so far, we estimate that around half of the books, of those 13,000 books, around half of them have some kind of personal note in them. Be it a signature, be it a stamp, be it a letter, a wish of a parents to their children, photograph, something which actually shows a personal, individual stories. It's not a huge pile of books. It's many of individual stories of people who went through what they went, and we can educate about the history. We want to give those books back to the families, if there are any, and we want to research and make this collection to be known and accessible. So there was few words, 10 minutes, about the project and about the story, how this actually happened to get together. Thank you very much. Ich liege da. Es ist dunkel und Stille, Grabesstille. Auch wenn hier Tausende von uns liegen und in einem jeden von uns schlummern Tausende von Worten, wie die Sterne am Himmel. Aber dennoch spricht sie niemand aus. Stille. Solch eine Stille, dass man sogar den Staub hören kann, der sich auf uns legt. Ich vermag mich gar nicht mehr daran zu erinnern, wann mich jemandes Hände berührt haben, wann ich den Schlag des Herzens, an das mich jemand drückte, spürte. Ist es Tage, Wochen, Jahre, Dutzende von Jahren her? Ich weiß nicht, wohin jene verschwanden, die aus uns gelesen hatten. Doch ich glaube noch immer,
dass ich, bevor ich zerfallen werde, noch die Worte hören werde, derer ich voll bin. Ich bin das Buch Machzor, das Gebetsbuch von Cornelius Strach. Und dies ist meine Geschichte. Und auch ein wenig die Geschichte der Familie von Cornelius. Und möglicherweise eine Geschichte, welche tausenden anderer noch nicht zu Ende gelesener und abgeschlossener Geschichten gleicht. Eine Geschichte von der Rückkehr. Tak a vy jste poslední. Jsem se bál, že už to nikdo neskončí, ale že vás je ale hromada. No 60 000 je hold 60 000. Co s váma ale chtějí dělat, to opravdu netuším. Takhle spálit vás by bylo nejrychlejší. Ale to prý nosí smůlu pálit knížky. Nebo vás někam zahrabat jako funus těch, po kterých jste tady zbyli, ale zbytek vyhodit. Stejně tady nezbyl už nikdo, kdo by ty kliky háky přečetl. Ale jak říkala moje máma, buď rád, Jakube, že máš po válce alespoň nějakou práci. My name is Angela Strach. I am daughter of Erik Strach and granddaughter of Cornelius Strach. I was born and still live in England, but thanks to my father, I also know the places where our family came from. Austerlitz, Slavkov, Brünn, Brno, Prague, Praha. And one cloudy ordinary day in Prague in 2016, this Machzor, the prayer book of my grandfather, whom I never knew, fell into my hands. Musik! Erik, gib mir ein Gebetsbuch. Aber nicht diese. Es ist ein Machzor. Und was ist ein Machzor, Papa? Das ist auch ein Gebetsbuch, aber man benutzt es nur zu Zeiten. Und warum heißt es so komisch? No, Ilze, to slovo pochází z hebrejského slova vrátit se. A to jí máš jako půjčenou. Ty ji musíš vrátit. Ale Erik to ne. Ale Machzor se používá jen na vysoké svátky. A ty se k nám každý rok navrací, no. Erik, zum Beispiel. No, No, výborně, richtig, Erik. Nový rok, že? A Ilze, andere? Jom Kippur? No, výborně, svátek smíření. No, ale dneska máme jen obyčejný šabat a na to nám stačí obyčejná modlitební knížka, Heleno.
můžu si to tak... A já? Baruch atah Hashem, Eloheinu melech haolam, asher kideshanu b'mitzvotav, v'tzivanu להדליק נר של שבת. אמן. Shalom aleichem, מלאכי השרת, מלאכי עליון, מי מלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, מי מלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. ברכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, מי מלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, מי מלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, borei pri hagafen. Amen. Madame et messieurs, la dégustation pour vous. Messieurs, voulez-vous le chardonnay? Non, chardonnay, non. Et vous, voulez-vous chardonnay? Merlot? Non. Pinot gris? Pinot noir? Pinot blanc? Non. Champagne? Non. Neuburg? Ach so, Neuburg, ja, Riesling oder Thurgau. Ja, ich verstehe. Unsere Kundschaft, unser Herr. Erik? André. Excusez-moi, qu'est-ce que c'est? Attention, les avions arrivent! Au sol! Laissez-moi passer. Je suis un médecin. Laissez-moi passer. Je suis un médecin. Laissez-moi passer. Mon Dieu. André. Mais non. Pourquoi? Jsem Erik Strach, syn Cornelia Stracha. Jsem lékař. Krátce před válkou jsem pobýval nějakou dobu ve Francii, kde jsem na přání svých rodičů zůstal, abych unikl Hitlerovi. Za války jsem nastoupil do exilové armády a spolu s ní jsem odplul do Anglie. Mám ženu Margaret a taky mám 3 děti. Helenu, Stevena a Angelu. Angelo, už zase? A dobrý? A nevím, ty jsi doktor. To vedu. Narodil jsem se v Brně v roce 1911 a zemřel jsem
v Londýně v roce 2011. A co? Musí! Das musste an. Das ist wunderbar. Ja, wunderbar, ja. Wie viel? Für Sie nur 15 Kronen. Das stimmt. Oh, Dankeschön. Vielen Dank. Auf Wiedersehen, Herr Waniek. Pozdrav, pánu. Dobrý den, pane Jakube. Prosím, počkejte. Mám tu pro vás něco speciálního. Tady to je. Etwas Besonderes. Der Automatikschirm. Prošte, pane Cornelie, to jsou mě novinky. Automatické deštník? Achtung. Takový vymoženosti. No tak to víte, pro souseda jen to nejlepší a pro vás, pane Jakube, jen za 15 korunek. Promiňte. Pane Jakube? Pane Jakub? Zase. Ich heiße Cornelius Strach. Ich habe in Brünn ein Schirmgeschäft. Ich habe meine Frau Helene und 2 Kinder. Die Tochter Ilse und den Sohn Erik. Er studiert Medizin in Paris. Medicin. Ja. Also, ich wurde 1874 in Austerlitz geboren, wurde nach Theresienstadt deportiert und starb in 1944 in Auschwitz. Kniha Exodus, 18. kapitola, 8. verš. A pak si ve mně Cornelius vyznačil modlitbu rabína Avigdora Benica Kakaro. Et gol hatla. Všechna protivenství. Všechna protivenství, než nás postihla. Dokáže někdo vyprávět o tom, co se nám stalo. To všechno nás postihlo. A jméno našeho Boha jsme nezapomněli. Dej nám naději a učin přítrož bezpráví a zkoušky. Shromáždí nás ze světa a
Francii dělal táta všechno možné. V rodině, kde bydlel ještě před válkou, pomáhal jako řidič, pracoval jako promítač v kině a když Francii obsadili Němci, tak pracoval jako doktor v jedné nemocnici na venkově. Když přestalo být bezpečno i tam, odvezl své přátele k jejich příbuzným do Bretaně a sám se Tati, vstávej. Válka. Co? Kam? A sám se vydal na jih, aby narukoval do československé exilové armády. V Agde nastoupil s ostatními dobrovolníky na loď. Nikdo nevěděl, kam plují, ale všichni si mysleli, že do Ameriky, a tak se snažili naučit co nejvíc anglicky. Měli na to ale jenom jednu knihu. Hello? Hello. How do you do? How do you do? I am fine. I am fine. I am I'm fine. Okay. And you? And you? My name is Eric. My name is Eric. No. My name is Eric. No. My name is Eric. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, W, C. Now you know me. A, B, C. Prosím vás, může mi někdo z vás říct, co s tímhletím budeme dělat ve válce s Němci? How do you do? Liverpool! What shall we do with drunken sailor? What shall we do with drunken sailor? What shall we do with drunken sailor? Early in the morning. A tak se můj táta dostal do Anglie. Prodělal vojenský výcvik, ale do boje nikdy nenastoupil. V Anglii byl akutní nedostatek lékařů. A tak pracoval nejdřív jako doktor v Chorley a následně ve Wigenu. A tam poznal moji maminku Margaret Forshawovou. Stalo se to díky rodině Deutschových, kteří uprchli z Prahy. Respektive díky jejich dětem, kteří se velice zamilovali do své učitelky ze školky. A tak je jednou pozvali na večeři Erika i Margaret dohromady, jenomže Erik se zdržel v práci a přišel pozdě, až když Margaret odcházela. Thank you for the invitation. Good day. Thank you very much. Bye. Always welcome. Oh, next time. Okay. Next week. Okay. It's wonderful. Good night. Be kind. See you tomorrow. Bye. Bye. Thank you very much. Lovely. You're so beautiful. Good night. Good night. Good night. Good evening. I'm sorry. Acute appendicitis. Yours? You look very great, then. No. I did a surgery. Oh, and did the patient survive? So far. Congratulations, Mr. Eric Strach. Margaret Forshaw. Nice to meet you. I'm also pleased. Pardon. Good night. Can I go with you? Accompany you? It would be lovely. These days, the blackout can happen anytime. Could you tell me your phone number? 772-7232. Will you remember that? Until I die. You are funny. And you are very beautiful. And you go straight to the point.
typical English gentleman. No. It's nice. Really? Then I have to tell you something. Something worse than being late for dinner in England. I am Jew. If you want to change your mind now, I don't know why I should change my mind because of that. Margaret. Eric? Blackout. Byl jsem tak šťastný, ale pořád jsem nepřestal dokázat myslet na to, co se asi stalo s mými rodiči, s mojí milovanou sestrou Ilze a s jejími dětmi. Ještě v Paříži jsem potkal Arnolda, Ilzina manžela a mého švagra. Tomu se podařilo ještě před válkou vycestovat. A spolu jsme se snažili získat pro ně vízum. Dobrý den, potřeboval bych vízum pro svoji sestru Ilze a pro její 2 malé děti. Vízum? Ne. Ne. Ano. Ano. Ne. Dobrý den. Seďte. Víte, já bych potřeboval vízum pro svoji sestru Ilze a pro její 2 malé děti. Co? Ne. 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 Dobrý den. Potřeboval bych vízum pro svoji sestru Ilze a pro její 2 malé děti. Vízum? Vízum. Ne. Ne. Vízum. Dobrý den. Potřeboval bych vízum pro svoji sestru Ilze a pro její 2 malé děti. Ne. Dobrý den. Prosím vás, já mám sestru. Ona má 2 malé děti. Já pro ně potřebuju vízum. Vízum? Vízum? No. Niet. Nein. No. Niet. Na. Prosím vás. Já mám sestru Ilze. Ona má 2 malé děti, já pro ně potřebuju vízum. Prosím vás. Vízum? Prosím vás. Vízum? No. Prosím vás. No. Vízum. No. Maršo. Udělali jste všechno, co se dalo. Vízum se jim ale získat nepodařilo. Já jsem měla vždycky pocit, že jsem mohla udělat něco víc pro to, abych zachránil svoji sestru a její milované děti. Eriku, nemohl si udělat nic. Neviděl jsi, že Ilze kdysi měla lehkou formu dětské obrny, kvůli které trošku kulhala. Postižení lidé a židovské děti neměly pro Hitlera žádný význam. Židovské děti. Naše rodina patřila k liberálním volným židům v Brně. Já jsem třeba vždycky miloval slaninu. Dodržovali se hlavní svátky, šabat, půst na Jom Kippur a to je všechno. Ano, ale pro Hitlera jsme prostě měli židovskou krev. A byli jsme určeni ke konečnému řešení.
Za to v armádě. Tak tam naši víru respektovali a na vysoké svátky jsme vždycky dostali volno. Pro mého tátu Erika nabylo dodržování tradic v exilu úplně nový význam. Jakoby se symbolicky vracel domů ke své rodině. Erik. Jom Kippur 8.10.1943. Prosíme, odpusť, náš Otče, neboť jsme díky své hluboké nevědomosti omylem porušili tvé příkazy. Smiluj se nad námi, králi náš, i přesto, že naše prohřešky jsou mnohé. Slyš, Izrael, Hospodin, Bůh náš, Hospodin jeden jest. Milovat ti budeš Hospodina, Boha svého, celým srdcem svým a celou duší svou a celou silou svou. A budou slova tato, která já přikazuji tobě dnes, na srdci tvé. A mluvit ti o nich budeš. Sedí v domě svém, kráčej a vstávaj a léhaj a vštípíš je dětem svým. A uvážeš je jako znamení na ruku svou. A budou čelním páskem mezi očima tvými. Napíšeš je na veřeje domu svého a na brány své. Pochválen buď Ježíš Kristus. Dobrý den, pane Jakube. Prosím, vyberte si. Nové zboží. Pane Jakub? Pane Jakub? A pane Jakube! Ty jsi ukradl husu, Strachu. Ne, tu jsme dostali od přátel. Od přátel? Od kdy ty máš nějaký přátelé? Ale pane Jakube, my se známe přece tolik let se známe. Jsi zrádce, rozumíš? A pro zrádce my máme něco speciálního. Etwas Besonderes. Terezinstadt? Proč máme do Terezína? Nevím, třeba tam dlouho nebudeš. A co bude s obchodem? Spal si taky a pak o to se nezajímej. Ale pane Jakube... Pal!
Po válce se táta Erik vrátil do Československa, aby zjistil, co se stalo s jeho rodinou. Já si nedokážu představit, jak se asi cítil, když dorazil do Brna, do bytu, kde s Ilze a rodiči prožil šťastné dětství. V bytě bydlel jejich bývalý soused. Poslyš, Eriku, je mi hrozně moc líto, co se stalo vašim. Děkuji, pane Jakubě. Není to náš deštník? Jo, je. Jsem ho před těma sviněma uchránil. Není zač. A co bude s naším bytem a s obchodem? Podívej, vaše rodina od roku 1942 nesplácela hypotéku, takže nějaký jako váš obchod nebo váš byt, jo, nic takového už prostě není. Jo. Ne, není. Ale tenhle znáš, ale jaký je rozdíl mezi Židem a Santou Clausem? Santa Claus komínem přichází a Žid odchází. Tohle přinesli děcka ze školy. Já když jsem to slyšel, já jsem myslel, že jsem na místě potrál. Šťastný a veselý, Eriku. No. Ježíši Kriste. Oh my gosh! Oh, congratulations! That's amazing! Yeah. I have to thank you for introducing me to the woman of my life. It was a pleasure. We got engaged yesterday. Oh. It's beautiful. Merry Christmas! Yeah, Merry Christmas! Happy New Year, 1945! Svatba mých rodičů se konala 27.
7. ledna 1945. Ten stejný den došlo k osvobození koncentračního tábora v Osvětimi. A ten stejný den, 27. leden, se později stal Mezinárodním dnem památky obětí holokaustu. Neuvěřitelná náhoda! Chtěl jsem svoji nastávající představit jedinému příbuznému, kterého jsem v Anglii měl. Byl to otcův bratranec a žil v Londýně. Když jsme tam přijeli, tak jsem se dozvěděl, že v Londýně žije i Arnold, můj švagr a Ilzin manžel. No tak jsme si dali schůzku. Přišel na ní s jinou ženou v náručí. Ptal jsem se ho, jestli ví něco o Ilze a o dětech. I don't know. Who cares? Jakmile to bylo možné, vydal se táta Erik do osvobozeného Československa, aby pomáhal jako lékař. Předpokládal, že budou s Margaret žít v Brně nebo ve Slavkově. Prostě doma. Ale vy už asi víte, co se o nás dozvěděl. Já, Cornelius Strach. Moje žena Helena. Moje dcera Ilze. Obě dvě má vnoučata. My všichni jsme zase byli spolu. Ale jinde. Erik se setkal s tetou Adele v Terezíně a se sestřenicí Gerty a s jejím manželem Hanušem v Praze a s tetou Hildou ve Slavkově. A nikdo další už nepřežil. Československo přestalo být mým domovem. Rozhodl jsem se, že se vrátím zpátky do Vigenu. Moje Margaret čekala naše první dítě. A tak jsem se vypravil pro letenku. Dobrý den, jednou do Anglie, prosím. Já mám psáno v Brně jako lékař. Prosím? Mám napsáno, že jste v Brně zaměstnaný jako lékař. Jako co? Napsáno, že jste v Brně zaměstnaný jako lékař. Mám tady napsáno, že jste v Brně zaměstnaný jako lékař. Dal jsem výpověď. To byste musel mít zvláštní důvod, aby bylo přijat. Ano, tady je potvrzení o tom, že moji manželku čeká náročný porod a moje přítomnost je nutná. A vízum máte? Dobrá. Tak já vás zařadím na pozadník a během 4 až 5 měsíců se něco najde. No moment, ale moje žena může rodit každým dnem. Já vás ale nemůžu upřednostnit jen tak ze soudci. Musel byste mít jiný důvod. Ale nemohl bych letět třeba někam jinam, třeba do Belgie nebo do Francie. Byla by tu Paříž. No. Za měsíc. Ale já se mám za 3 dny zúčastnit lékařské konference v Londýně. Dobrá, doktore,
Vyhrál jste. Ale je vám jasné, že kdybyste mi tuhle lež řekl hnedka na začátku, tak neletíte nikam. Hned jsem se vydal na letiště, ale žádné letadlo nemohlo ten den vzlétnout. Další den jsme konečně odletěli! Ale kvůli počasí své místo v Paříži přistáli ve Frankfurtu. Po noci strávené v letištním hotelu jsme konečně přistáli v Paříži. Tam nás museli být do nákladů letadla bez sebe. Proletěli jsme šílenou chvíli, ale přistali jsme v Londýně. Díky Bohu. Když se táta dostal vlakem do Vigenu, děda ho okamžitě vzal autem do porodnice, protože porod už začal. Tradici shledání přerušila do lesní, takže jsme museli zase čekat doma. Ale v 5 hodin ráno mi telefonoval, že moje prvorozená je na světě. Doma jsme říkali, že táta dorazil at the nick of time. Jen tak. V mém životě začala nová kapitola. A já si přísahal, že Margaret už nikdy neopustí. A neopustil si ji. A neopustil si ani nás. V 89. se znovu vydal do Československa, aby si navštívil místa, kde si vyrůstal. Slavkov, Brno. No a potom se po té cestě napsal do časopisu naší synagogy v Liverpoolu. A ten článek si přečetl jistý Neil Pike z Nottinghamské synagogy v Londýně a hned se ozval, že v jejich kongregaci mají svitek Tóry ze Slavkova. A tak si zbytek svého života věnoval tomu, abys pátral... Yes? Hello, Angelo, it's me, David. Oh, hello, David. How are you? Yeah, please listen. We've received a strange email to your school address. Someone's writing. She's distant cousin of yours. Her name is Hedvika. Hedvika z Londýna. Yes, David, I'm here. Should I forward it? Yes, of course, please, as soon as possible. Nemohla jsem tomu uvěřit. Někdo mě vzal do rukou a vynesl mě z té zaprášené hromady. A ocitla jsem se, Adonai, v synagoze. A znovu, po mnoha letech jsem poslouchala modlitby, kterých jsem plná. Bohoslužba skončila a já se zase chystala na další dlouhý spánek. Ale ten muž mnou listoval. A zarazil se, když na první straně uviděl Corneliův podpis. Vzal mě pryč ze synagogy a ukazoval mě nějaké ženě. A tato hned volala své sestře Hedvice do Londýna. A jednoho všedního zachmuřeného dne si pro mě přijela. Z Londýna do Prahy ona. Moje Angela Strach. Corneliova vnučka, kterou nikdy nepoznal. To hold this book brings me as close as I can ever get to the grandfather I never knew. In November 2018, during the annual special Austerlitz Shabbat service at the Nottingham Liberal Synagogue, Rabbi Tanya read from my grandfather's Machzor. To have it honoured and used for its original purpose in this way was a very special moment for me. Bylo to dlouhé čekání, ale stálo to za to. Jsem kniha Machzor. To znamená Navracet se. Jak dobré a utěšené žijeme všichni v lásce. Jak dobré a utěšené žijeme všichni v lásce. Radost mají, v lásce když přebývají. Radost mají, v lásce když přebývají. Jdeme to pomanajím, šebe tak jim kam jáka. Jdeme to pomanajím, šebe
Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Jdeme na to